Už je mi 22, sranda je bláznivá, dospělým já odmítám, jsem Kája, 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 jsem Kája, to jsem já. Kája potřebuje práci. Co pak tam je, tatínku? Jen se dívám na nějaké autopojištění. Ó, já taky chci nějaké autopojištění, tatínku. Vole, Kájo, já jsem si jako myslel, že už si budeš schopen udělat něco sám. Dobře, Kájo, tak já jdu nakupovat. Dobře, maminko, ale já nechci nakupovat. Já chci zůstat s tatínkem. Ne, radši jdi, já nechci. Co se děje, tatínku? Seš dospělák do prdele a už mi neříkej tatínku. Ale tatínku, já tě miluju. Taky tě miluju, ale nevyrůstáš tak, jak jsme doufali, Helen. A co má vlastně růst? Třeba tvoje péro? Co? Tati, můžu dostat doutníček? No tak jdi prostě hulit ven, jo? Ale tvoje sestra má pravdu, tvoje chování už je prostě starý a už mě to taky unavuje. A co mám jako dělat? No tak si kurva najdi třeba job, ne? Na to ti seru, já jdu do pokoje. No tak náš Kája šel do pokoje a začal si představovat práci. Ze mě se stane obchodník. Dělám práci, práci, práci. O, pauza. Hele, dejte mi někdo kafe, jo? A ty vole, teď mám hodinovou pauzu, takže mě neruš, jo? Já teď mám prostě pauzu, pauzu, pauzu. Jsem ten nejlepší pracovník celého světa, jo? A nikdo mě nebude rušit. Kájo, ty jsi nám vydělal v naší branži nejvíc peněz než kdokoliv jiný. Jupí! Já budu mít projekt až do pátku, pane Buzíku. Kájo, seš tam? Kájo, dělej otevři ty dveře, jo? Kájo, nedělej si srandu! Kájo, otevři ty dveře! Otevři ty pojebaný dveře! No fuj, hele Kájo, musíme si už opravdu promluvit. Co se děje, tatínku? Myslím, že já s mámou jsme to posrali. Cože si posrál, tatínku? Jako, no, no a dost, a drž hubu, jo? Tvoje sestra měla pravdu. Seš ten nejhorší člověk, kterého jsem kdy potkal. To neříkej, tatínku. Jak jsem mohl být já a tvoje máma tak blbý? Seš ufňukanej, rozmazlenej, nevyzrelej prcek a já si říkám, proč se tak obvinuju? A neobvinuj se, tatínku. Kurva a dost. Už si najdi prostě tu práci. Kájovi se nelíbilo, jak táta mu řekl, aby si našel práci. Ne, já nechci práci! Ježiši, přestaň! Já nechci, já nechci! Musíš si najít, pane bože! Jestli mi donutíš si najít práci, nakopu tě do prdele! Ty mi vyhrožuješ. Jo, tatínku. Ty seš příšera. Příšera, kterého jsi udělal. A já tě teď tvrdě zničím. Kája se svými vyhruškami dostal zpátky. Fajn. Nemusíš si najít práci. Ještě. Jupí, díky tatínku, seš třída. Dospělým já odmítám, jsem Kája. Kája. Kája, jsem Kája. To jsem já.